Krásný den, vážení a milí přátelé, vítejte u našeho dalšího pořadu, který bude dnes věnován dvěma nesmírně důležitým událostem, a sice inauguraci prezidenta Vladimíra Vladimíroviče Putina do funkce 7. května 2024 a také výročí osvobození naší vlasti, celé Evropy a samozřejmě i tehdejšího Sovětského svazu od nacistického zla. No a při této příležitosti se poměrně významně dotkneme i událostí u nás v České republice, a to hned na začátku. Já vám přeji příjemný poslech a pustíme se do toho. Začneme tím, o čem často hovořil a připomínal to celému světu Vladimír Vladimírovič Putin, a nedávno to zopakoval i pan ministr zahraničních věcí Ruské federace Sergej Lavrov. Cíle speciální vojenské operace budou naplněny. A jak píše jeden z diskutérů na ksb.csr.net, z níž jsem pro dnešní pořad čerpala velmi mnoho. Většina zpráv i komentářů bude právě odtamtud a druhým důležitým zdrojem je diskuze na Telegramu /2.2.1. No a jak tedy jeden z diskutérů na KSB ČSR píše, mnoho lidí na to zapomíná, tato slova nebyla jen tak pronesena, ale byla vážným prohlášením toho, kdo mluví málo, ale přesně. No a další z diskutérů, který se inspiroval tímto připomenutím, že cíle speciální vojenské operace budou naplněny, a napsal důležitý vzkaz, domnívám se, pro nás, pro všechny. Nesmíme zapomínat, že pokud je suverenita země malá nebo žádná, tak i mnohem lehčí kroky, lehčí z pohledu suverénní země nebo suverénního státu, je problematické udělat. Neustále vysvětluji našim v uvozovkách horlivcům to, že pokud někdo jde s vysokou rétorikou, je to automaticky past pracující na bázi, chtěli jsme to udělat co nejlépe a dopadlo to jako vždycky, nebo chtěli jsme to nejlepší a dopadlo to jako vždycky. To znamená ve prospěch liberastů a státních elit. Ale tato práce je téměř házení hrachu na stěnu, protože jim trvá dlouho, než pochopí tu prostou věc. A ti, kteří to nepochopí, vajatajů, asi něco jako povlávají, zpravidla mezi dvěma polohami, za prvé patriast, za druhé lhostejný. Pokud to nepůjde po mém, tak to nemůže jít vůbec a je zbytečné se o to zajímat. Přičemž obě jsou škodlivé ty polohy z hlediska řízení. Základní vlastností patriastů je nepřítomnost vytrvalosti. Zmlknou, a i to většinou jenom na čas, poté, když poukážu na příklad Ruska a Putina, jak se už 20 let, protože každý z nich většinou poukazuje na 12 let řízení Ficem, čili tento diskutér nám říká, jak on pracuje a že vysvětluje těmto lidem, že Vladimír Vladimírovič Putin a samozřejmě i jeho tým již 20 let bojuje za suverenitu a nakonec si ji ještě musí vybojovat se zbraní v ruce. A jaká je zdrojová, nebo jaké jsou zdrojové možnosti či potenciál na Slovensku, a to se samozřejmě týká i České republiky. Nedostatek zdrojů musí být kompenzován kvalitou řídících kádrů. Na to také mnozí zapomínají. Tři tečky. Já tady k tomu v tuto chvíli podotknu jen to, že s tím naprosto souhlasím, a ještě bych k tomu připojila tu nešťastnou věc, která ovšem
lidstvo provází, co je asi lidstvo lidstvem nebo na světě, je ta, že jednotliví lidé jakékoliv kroky, drobné kroky, které jsou nebo mohly by být nesmírně důležité, zvlášť tehdy, když by je činilo mnoho lidí, tak tyto kroky považují za zbytečné, za málo průrazné, mají pocit, že nemohou na svém místě nic změnit, no a potom ti lidé nedělají nic. A jedním z takových kroků, které můžeme dělat, mohli jsme dělat mnoho a mnoho let, a právě tyto kroky by byly bývaly, brzdily ty procesy velmi účinně ty fašistické procesy, je chodit k památníkům vítězství nejen ve dnech osvobození, ale kdyby alespoň tehdy přišlo nějaké větší množství lidí, ale i v průběhu roku. No bohužel se to nikterak masově nedělo a tak jsme teď tam, kde jsme. Je to jenom jedna z možností, co dělat, ještě se k tomu vrátit. Tím. Další diskutér píše, a v souvislosti s potenciálním slovexitem, voláním po vystoupení z EU, tady píše v závorce, stačí poukázat na zdlouhavost procesu Brexitu a Velká Británie byla a je někde úplně jinde než Slovenská republika. Také opuštění eura a návrat ke slovenské koruně, základní otázka, a kdo z Evropské unie, jejíž státy jsou dnes na našimi největšími obchodními partnery, bude, a pokud i ano, tak za jakých podmínek akceptovat slovenskou korunu. Mečiar měl svého času v rukou všechny banky a i navzdory tomu jsme museli uzavřít smlouvu s Vatikánem. Proto všechny tyto kroky v rámci Evropské unie a vůči Evropské unii musí být udělány v dobrém načasování, koordinovány nejen se sousedy, ale i s globálním zákulisím. K tomu kroku střetu s Evropskou unií, pokud se směřování EU nezmění, jednou dojde, a do té doby je to jako s paktem Ribbentrop-Molotov. Ano, opět v současné době vystupovat z Evropské unie, to už samozřejmě se to nabízí, že je to jako jediná možnost, ale to je prostě pozdě. Navíc přesně, jak tady bylo napsáno, s kým bychom obchodovali, to už bychom v tu chvíli potom neměli vůbec nic. Navíc Evropská unie se rozpadá, k tomu kroku dojde, je potřeba, aby k němu došlo koordinovaně a řízeně. A tak bych v této souvislosti se chtěla navrátit k tomu, co už jsem před chvílí nakousla. Milí přátelé, každý na svém místě, máme své vlastní síly, máme určitý dosah. Takže si pojďme připomenout, co můžeme dělat. Ten výčet není úplný, jenom těch pár bodů, o kterých čas od času hovoříme, nebo tedy velice často o nich hovoříme, popravdě řečeno skoro v každém pořadu. Takže za prvé spojovat se s dalšími lidmi z vašeho okolí, anebo i na dálku, pokud nikoho ve svém okolí nemáte. Je k tomu mnoho už dnes možností na různých skupinách, na Telegramu. Můžete se obrátit na ty lidi, můžete jim napsat, se kterými se shodujete názorově. Prostě najděte nějaké cesty, jak najít spojence, zásobovat se samozřejmě, abychom byli co nejlépe vybaveni pro nadcházející dobu, která určitě bude velice složitá, i tedy z hlediska zajištění základních potřeb. Učit děti, o tom mluvím 8 let, já vím, že to není jednoduché, určitě učíte své vlastní děti nebo snažíte se o to určitě i své vnuky, ale zkuste trošku ta tykadla vystrčit mimo svůj vlastní byt, svůj vlastní domov a zkuste angažovat větší počet dětí, kamarádů těch vašich vnuků nebo vašich vlastních dětí, organizujte různé kroužky, výlety, cokoliv s těmi dětmi. Ty děti vám budou vděčné, oni nejprve se nechtějí odtrhnout od mobilu, ale jakmile to udělají, tak potom se k němu už zase nechtějí vracet, jsou nadšené tou činností. Já jenom připomenu, že nám se podařilo teď vytvořit skupinu přátel, kamarádů, je to opravdu neuvěřitelný zdroj energie, zdroj inspirace, zdroj pohody a zároveň zdroj
takového toho přátelství, těch svazků, v nich čím déle se setkáváme a setkáváme se pravidelně, tak tím víc je jasné, že vytváříme určité spojenectví a jeden druhému budeme pomáhat, pokud to bude třeba. Takže my teď organizujeme například pro děti tábor, je to vlastně dovolená, není to tábor v pravém smyslu toho slova, vždy s každým tím dítětem tam bude dospělý, buď to rodič nebo prarodič, ale jinak tomu chceme vdechnout samozřejmě tu vlasteneckou notu a zároveň tu notu tvořivosti a spolupráce a navazování přátelství, takže to nás čeká. Jinak když se setkáváme, tak bereme děti sebou, takže ty se mohou už dopředu spolu seznámit a je to vždy krásné setkání lidí, kteří jsou na jedné vlně, vždy máme nějaký program, nejenom abychom si povídali například 7. dubna, jsme si udělali takovou zkoušku dne, nebo spíš to byl půl den bez elektriky, zvládli jsme to tedy nad očekávání báječně, no ale bylo to jenom pouhého půl dne. Ale i to bylo velmi užitečné, protože jsme zjistili, které z těch věcí, jež máme k dispozici, jsou funkční a mohou pomoci pro delší dobu, například bez elektrické energie, a které jsou opravdu jenom jako první pomoc pro ty nejhorší případy. Čili na základě toho si zase můžeme už obnovit ten svůj arzenál zásob a prostředků pro případ nouze. Čili toto všechno opravdu můžete dělat na svém místě. Doufám, že co největší počet z vás to už dělá. Velkou inspirací v tomto směru vždy byly a stále jsou například svobodné buňky, ale takových uskupení je mnohem víc. Ale ono i třeba v rámci těch svobodných buněk, alespoň my jsme to tak měli, je dobré, když vykrystalizují v rámci toho jednotlivé skupiny, které třeba jsou si blíž a zároveň tedy ty skupiny potom zůstávají i v kontaktu mezi sebou. Čili dá se toho dělat opravdu hodně. Další věc, kterou můžeme všichni dělat, podepisovat důležité petice. Teď je to zejména ta petice za navrácení korunovačního kříže, ale takových petic je mnohem a mnohem víc. Můžeme psát politikům, můžeme chodit za politiky a diskutovat s nimi. Další možností jsou besedy, kterých různá uskupení pořádají celou řadu. Takovou besedu osvětovou můžete uspořádat i vy sami. Rozšiřovat informace, to už je dnes povinnost, to myslím, že děláte všichni. K tomu patří i studium koncepce sociální bezpečnosti, dějin a tak dále. Když s lidmi hovoříte, nezapomínejte na naše husitství, na národní obrození, na období socialismu a uvádět na pravou míru informace o první republice a tak dále. Zároveň k tomu patří i téma druhé světové války, mluvit tedy o tom, jak to ve skutečnosti bylo, kdo nás ve skutečnosti osvobodil pramenů k tomu a informací je opravdu už velmi mnoho. No a doporučovala bych zvýšit aktivity právě teď v tomto roce, zejména pokud se týká těch mírových pochodů. Mám pocit, že na lámání chleba dojde letos a v příštím roce, tak nějak se to nabízí. Příští rok bude kulaté výročí 80 let od porážky fašismu. Myslím si, že při troše nebo při velké dávce štěstí by se lecos mohlo rozhodnout ve prospěch celého lidstva, ale my nemusíme čekat, ale rozhodně bude naší povinností v příštím roce chodit na mírové pochody nebo průvody nebo zkrátka vzdát čest našim osvoboditelům ve všech těch postupně osvobozovaných městech a potom zejména tedy v Praze a v dalších velkých městech. Jinak velké díky
do Českých Budějovic, kde zorganizovali opravdu velice pěkný průvod. Bylo v něm asi 400 lidí, samé sovětské vlajky, jenom se to červenalo a samozřejmě také naše československé vlajky, protože ta česká vlajka, to je vlastně vlajka bývalého Československa a slovenské vlajky se tam určitě objevily také. My jsme byli včera na Olšanech, proto také jste nedostali žádný pořad, protože prakticky celý den jsem byla v té Praze. Tentokrát jsme se tam sešli odpoledne od 16 hodin, byli jsme tam asi hodinu a půl, bylo to velice, velice hezké, lidí tam bylo, já myslím, dohromady, nebo ne dohromady, ale najednou vždycky okolo stovky, ale lidé odcházeli, jiní zase přicházeli v 5 hodin. Plus minus se tam objevila delegace komunistické strany, kde paní Semelová pronesla i krátký projev, zazněla naše hymna, zaspívali jsme si Internacionálu, no a jinak v průběhu celého dne tam vystupuje nějaký pán, zřejmě Rus, který zpívá písně, pronáší projevy a lidé tam v průběhu celého dne chodí, ten pán tam zřejmě byl celý den, já už jsem potom musela odjet, takže jsem s ním nehovořila, ale jedna kamarádka s ním potom mluvila, máme na něj vizitku, takže ho pak i vyspovídáme. No a myslím, že těmi Olšany prošlo opravdu velké množství lidí v průběhu celého dne. I 8. května už, myslím, tam tento pán byl a chodili zase různé jiné skupiny lidí poděkovat našim osvoboditelům za to, že my zde dnes můžeme být, že můžeme žít. Čili letos se mi to zdálo být takové všechno důstojnější, ale i veselější. Veselější s vyšší účastí lidí, tak milí přátelé, příští rok je potřeba, abychom přidali, abychom se doopravdy na to soustředili. Toto jsou jenom takové hlavní body, o kterých hovoříme poměrně často. Toho, co můžeme dělat. Doopravdy je nutné, abychom zvýšili aktivitu. Uvědomme si, že tady probíhá teď velký útok na Českou republiku. Slovensko je na tom přece jenom o něco lépe, ale to neznamená, že má vyhráno, tak jako lidé jako celek stále ještě nemají vyhráno. Ale o Českou republiku se vede tvrdý boj. Já vám teď přečtu komentář Boletuse nebo Boleta ze Zlomu na toto téma. Shrnul to velice, velice výstižně. O zařazení České republiky se vede tvrdý boj mezi několika globálními hráči. Společný je jen zájem za každou cenu zabránit spojení Slovenska a České republiky, ale jinak je evidentní, že Německo je jen nástrojem, který má Českou republiku držet na distanc od projektu Euroazijců Rakousko-Uhersko 2.0 a udržet nás v anglosaské sféře vlivu. Přátelé, to je to, čemu teď čelíme. On si to sice globální prediktor uhlídá, jenomže jaké budou ztráty, evidentně na českých lidech mu vůbec nezáleží. On to jednoho dne tady u nás převezme, ale v jakém stavu my budeme? Česká společnost a vše ostatní, co k tomu patří. Pokračuji v tom komentáři Boleta. Ta schémata nejsou jednoduchá, ale Česká republika a zejména Praha je v ohnisku zájmu více nápadníků. Postup z v uvozovkách německé strany je jen proxy procesem, za nímž stojí anglosasové Londýn, Washington a díky výrazně židovskému osídlení Prahy i jejich loutka Izrael. Ostatně markanty jsou loutky v české exekutivě a jejich projevy jako Fiala, Pepa, Černoška, víme, o koho jde. Za nimi stojí Londýn a Washington. O střední Evropu se vede boj kolaterálně s vývojem na Ukrajině. Prohra kolektivního západu je neodvratná a je nutné vytvořit dostatečně odolný sanitní koridor.
nebo kordon, ale je nereálný, protože Maďarsko a Slovensko je už na druhé straně. Zbývá Polsko a Česká republika, proto ten cvrkot. Brutalita postupu Německa je zjevná, ale už to není Německo, ale anglosaská poslušná kolonie. No a jedním z ukazatelů, kromě vyvezení například toho našeho kříže a dalších šílených akcí, viz naši politici v Langley, tedy politici naše loutky, naši maňáskové v Langley a v USA vůbec, a hned poté se začaly oživovat Vrbětice, vyšla ohromná spousta článků o tom, jak nás Rusové neosvobozovali, ale naopak dobíjeli, a to v obou smyslech toho slova, že nás dobili a zároveň, že údajně vraždili a znásilňovali. To jsou samozřejmě všechno účelové lži, zároveň na nás útočí ruské diverze, rozumíte, těmi se to tady jenom hemží, zejména české dráhy by mohly vyprávět a tak dále a tak dále. Ale kromě toho další útok. Pražské jaro zahájí berlínští filharmonici. Hrůša povede špičkové operní solisty. V obecním domě festival zahájí Má vlast, na to si ještě netroufli sáhnout. Bedřicha Smetany v podání ovšem berlínských filharmoniků pod taktovkou šéf dirigenta Kirila Petrenka. A tak dále, a tak dále. Já už před mnoha lety jsem o tom informovala. Myslím si, že toto není poprvé, nebo minimálně už se o to pokoušeli ještě v době, kdy jsem byla na Svobodném rádiu, v podstatě nám ukrást naše pražské jaro. Takže i nyní se tato klaka nejen nepřátel nejen českého národa, ale i samozřejmě všech Slovanů v čele s ruským národem a vůbec jsou to nepřátelé všech lidí z celého světa, kteří chtějí žít ve spolupráci, v míru a jako lidé rozvíjet se a tak dále a tak dále. Takže nyní už tato klaka zaútočila velice úspěšně. No a teď se podívejme ještě na prognózy Michaila Chazina, jsou z oblasti ekonomiky a tyto prognózy nám opět nepotvrzují nic jiného než to, že je nutné se spojovat a všemi prostředky, tak jak jsem je zmínila na začátku, dávat najevo, kdo jsme, kam chceme patřit a napomáhat tak nejen procesům dobra na celém světě, aby konečně prorazilo, už tedy s konečnou platností, ono prorazilo již mnohokrát a proráží soustavně, protože zdaleka ne všichni lidé na světě jsou zotročeni a totálně zmanipulováni a zombifikováni, čili je důležité zvýšit tyto aktivity, které pro nás nejsou nebezpečné, pokud je děláme každý na svém místě, ale které jsou zcela zásadní pro to, abychom byli schopni a měli šanci se vymanit ze spárů tady těch anglosasů a potom dalších sil, protože jak víme, tak ani globální prediktor s námi nemá žádné dobré plány. Na druhou stranu, pokud Rusko ustojí tu situaci, tak ani to Rakousko-Uhersko 2 nebude moci vzniknout a to znamená, že potom půjde o to a o to jde vlastně celou tu dobu, kdo spadne pod ruský ochranný deštník. Tak se modleme, ale nejen modleme, je potřeba i dělat, abychom to byli i my. Takže pan Chazin, konec liberalismu, rozpad západu na korporátně klanové skupiny, které budou samostatně za sebe vyjednávat s novými centry koncentrace moci a půjdou i na výrazné ústupky, aby vůbec přežili. Čili Chazin předpovídá a předpokládá, že nastane velký boj mezi jednotlivými klanově korporátními skupinami.
Toto se už projevilo při návštěvě Blinkena v Číně. Byl přijat jen jako emisař svého klanu. No, Valerij Viktorovič Pjakin to rozebírá podrobněji. Ono to nebylo ani zdaleka tak jednoznačné, protože i v Číně stále ještě je silná skupina těch, kteří jsou pod vlivem amerických státních elit, čili ta skupina pod vedením pana prezidenta Xi Jinpinga také nemá ještě úplně rozvázané ruce a nakonec, jak o tom hovořil Valerij Viktorovič, tak si Blinkena přijal, čili není to zdaleka tak jednoznačně rozhodnuté, jak si někteří lidé představují a myslí. A to je jenom poznámka, pan Chazin to zkrátka hodnotí takto a my děkujeme za výtah jednomu z diskutérů, který nám jej přinesl. Já jej přečtu ještě jednou, aby to bylo ucelené. Čili pan Chazin, konec liberalismu rovná se rozpad západu na korporátně klanové skupiny, které budou samostatně za sebe vyjednávat s novými centry koncentrace moci a půjdou i na výrazné ústupky, aby vůbec přežili. Toto se už projevilo při návštěvě Blinkena v Číně, byl přijat jen jako emisar svého klanu. Investice jsou vázány na územní zdroje, přírodní, infrastrukturní, lidské. O tom jsou i boje na Ukrajině. Investice s tím spojené budou ztrátové, každý klan bude chtít vyváznout s nejmenšími ztrátami, například BlackRock bude lobovat proti Monsantu a podobně. Ve špatné situaci budou ručitelé zkrachovalé Ukrajiny. A teď poslouchejte. Ručitelé zkrachovalé Ukrajiny, to znamená Evropská unie, včetně Slovenské republiky i České republiky. Mám pocit, že my jsme v tom namočeni daleko více ještě než Slovensko a než ostatní. Návrat nové formy feudalismu, banky, výroba, podniky budou záviset na tom, kdo ovládá území. Přátelé, kdyby tady k tomu došlo, tak to bude opravdu velice, velice špatné. A to znamená konec imperialismu na liberální osnově, to znamená ovládání hospodářství a tím pádem i lidí jednotlivých zemí přes banky a podniky. Generace, které nezažily nic jiného než liberalismus, nechápou a ani nepochopí návrat v jisté míře přirozených feudálních vztahů. Čili opravdu se hraje o to spadnout do feudalismu a vzhledem k tomu, jak nás zadlužili nejprve v průběhu těch necelých 30 let, asi ve výšce 1,6 bilionu korun, tak k tomu přidali potom ještě téměř stejnou částku a to prosím pouze od období covidu až k dnešku. Dnes máme něco přes 3 biliony dluhů, čili opravdu si nedělejme iluze, že můžeme tu situaci přestát bez velkých, ale opravdu velkých těžkostí. No a aby ty těžkosti byly co nejmenší a abychom se z toho dostali co nejrychleji a v co nejlepší kondici, tak je opravdu nutné zvýšit aktivitu na osobní úrovni. Nevím už, jakým jiným způsobem bych to mohla ještě říci, aby se to lidí skutečně dotklo a aby je to probudilo, protože i mezi těmi, kteří sledují alternativu a těch je v České republice nejméně 300 tisíc, nebo když vezmeme Českou republiku a Slovensko dohromady, tak myslím si, že pravidelně 300 až 500 tisíc lidí určitě. Já hovořila jsem nedávno s panem Havlem z paralelně CZ a ten mi říkal, že on odhaduje, že kromě tady toho základu zhruba těch 300 až 500 tisíc lidí je ještě dalších 500 tisíc lidí, kteří o tom vědí a kteří se ale vzhledem ke své vytíženosti, pracovní a tak dále tomu věnují výrazně méně, tak těch, že údajně on se domnívá na základě šetření různých, že je také 500 tisíc. Takže jestli v Čechách a na Slovensku dohromady je, dejme tomu, 1 milion lidí, kteří se tím zabývají, kteří skutečně jsou si vědomi toho, co nám hrozí, tak ale aktivita těch lidí
omlouvám se, ale opravdu není vůbec nikde vidět. A znovu připomenu, nemáme na mysli aktivity typu burácení, něco, kdo ví, jak obrovského, to je vždycky, všimněte si třeba nedávno, jak byly ty demonstrace, které organizoval pan Vrábel, klobouk dolů před ním, přišlo tam 100 000 lidí, na další už přišlo méně lidí, pak byla ještě třetí, možná i čtvrtá, stále méně lidí, ale jakmile ty aktivity nejsou pravidelné, tak je to jenom takový výkřik do tmy, který možná bude dobré jednou, že se to stalo, až se budou ptát, co jste vy Češi udělali pro to, aby fašismus nespolkl opět celou Evropu a celý svět, tak budeme moci říci, no my jsme v mezích možností alespoň demonstrovali. Ale jinak je to přesně tak, jak jsme četli na začátku. Je potřeba postupovat krok za krokem, je důležité, aby těch aktivit bylo co nejvíce, je třeba mít trpělivost a být vytrvalý. Takže pořád jít malé kroky jeden za druhým, co nejvíce lidí, aby je dělalo. No a k tomu patří samozřejmě i studium, ať už koncepce sociální bezpečnosti, nebo si vyberete třeba i nějaké jiné zdroje, v nichž je hovořena pravda, v nichž se píše pravda, kde jsou uváděny relevantní zdroje a relevantní informace. Například teď jsem vám dávala ta tři videa pana Prilepina a toho je celá řada. Prostě důležité je, abychom měli správné informace. Ta koncepce má výjimečné postavení díky tomu, že nám vysvětluje, jakým způsobem je svět řízen. V tom je její hlavní přínos. Jinak relevantní fakta se dají zjistit, například ta historická i samozřejmě z jiných zdrojů. Výhodou koncepce je také to, že je velmi ucelená a já de facto na tom Svobodném rádiu hned ze začátku jsem začala číst ta díla, to byl někdy květen, červen 2016 a až do roku 2020 jsem je četla, čili vlastně jsem tu koncepci studovala tímto způsobem až někdy do konce roku 2020. Potom už jsem pravidelně takhle ty pořady nepřinášela, mám asi 400 načtených hodin a zhruba polovinu z toho jsem zveřejnila na Telegramu a ještě to můžete najít i na jiných platformách, například na ksbzdroje.cz. Ale co tím chci říci, že vlastně ta pravidelnost, kdy získáváte postupně informace, tak ta je tam důležitá. Když člověk vysvětlí ty principy někomu, tak je to lepší než nic, ale prostě nestačí jenom nějaký nárazový dotyk těch faktů. Je potřeba se do toho ponořit a potom postupně zjistíte, jak to všechno krásně zapadá. Nehledě na to, že ta koncepce, když člověk čte ta díla, tak i kdyby nechtěl, tak ho to prostě vede k lidskosti. Někdy je to takové hodně suché, hodně strohé, hodně přísné, ale právě proto je to cenné, protože člověk si uvědomí, ano, tak toto je a už je pro něj téměř nemožné dělat nějaké ústupky, když ví, že nejsou v souladu s tím lidstvím. Takže znovu, všechno, co děláte už teď, jenom zesílit tu aktivitu, jak jsem říkala, neučit třeba jenom v uvozovkách svoje vnuky, ale zkusit nějaké ty kroužky organizovat víc nějakých akcí, setkávat se s dalšími lidmi a studovat, protože pokud chceme předávat informace dál, tak je nutné, abychom to měli dobře srovnané v hlavě, abychom byli schopni dobře argumentovat a podobně. No a také se účastnit různých těch akcí, jak už jsme o tom hovořili. Je to opravdu smutné. Teď nemám na mysli jenom
oslavy vítězství nebo osvobození, ale i různé besedy a podobně, jak málo lidí je ochotno na ně přijít. To se mi zdá jako velmi slabý výsledek v porovnání s tím, kolik lidí tu situaci sleduje a ví o nebezpečí, které ne, že nám hrozí, to už je jistota, jenom nevíme, jak tvrdé to bude. A jinak už je to jistota. A ta situace se stále zahušťuje, ta smyčka se utahuje a bohužel ani ti lidé, kteří to vidí, vědí, mají zájem, tak nejsou ochotni se třeba někde ukázat, přijít, něco podpořit nebo něco sami vymyslet a udělat ve svém okolí. Jinak vám samozřejmě děkujeme za to, že se zajímáte, že nejste lhostejní, ale myslím si, rok 2024-2025 bude zlomový a měli bychom přidat. Na závěr tady toho úvodu, který je teda opět mnohem delší, než jsem chtěla, nicméně nedá se nic dělat. Křesťané čekají na Ježíše přes 2000 let, muslimové na mesiáše z linie Mohameda 1300 let, hinduisté na Kalí přes 3700 let, buddhisté čekají na Maitreju 2600 let, židé na mesiáše 2500 let, sunité čekají na proroka Isu 1400 let, šíjičtí muslimové na imáma Mahdího 1080 let. Většina náboženství přijímá myšlenku spasitele a říká, že svět zůstane plný zla, dokud tento spasitel nepřijde a nenaplní ho dobrotou a spravedlností. Možná je problém věřících na této planetě v tom, že očekávají, že někdo jiný přijde a vyřeší jejich problémy, místo aby to dělali sami. No a milí přátelé, kladu a pak už o tom neřeknu nic, otázku. Nechováme my se takhle náhodou úplně stejně? Nečekáme, až to za nás Rus vyřeší? Zase všechno. Teď mě ještě napadlo k tomu čekání na mesiáše, že novodobé čekání je už nikoli na mesiáše, ale na to, až se zvednou vibrace země, nebo já nevím čeho všeho a země a s ní i všichni ostatní postoupí do vyšších dimenzí. Podívejte se na to, vždyť je to úplně stejné jako s těmi mesiáši. A chtěla jsem pokračovat dál, ale bohužel mi tady přistála zpráva z dnešního Seznamu. Ta situace je opravdu hodně tedy kritická, protože policie vyhlásila pátrání po ruském generálovi, řídil výbuchy ve Vrběticích. Zpráva je z 12 hodin 20 minut ze Seznamu zpráv. Generál podle policie řídil výbuchy ve Vrběticích, ale i otravu agenta Sergeje Skripala ve Velké Británii. Aha, tak to jsou ty noty, které obdrželi naši maňásci. Víte, kde všichni. Čeští vyšetřovatelé vyhlásili oficiální pátrání po jednom z nejvyšších důstojníků ruské vojenské rozvědky GRU. Generál Andrej Vladimirovič Averjanov podle závěrů vyšetřování řídil akci z roku 2014, při níž ruští agenti vyhodili do vzduchu muniční sklady ve Vrběticích na Zlínsku. Informace o pátrání po Averjanovovi se objevila v pátek dopoledne na webu policie, včetně důstojníkovy fotografie. 56-letý Averjanov je podle policejního popisu vysoký až 185 cm a tak dále. Tříleté vyšetřování vrbětických explozí, při nichž zahynuli dva lidé a vznikla miliardová škoda, skončilo minulý týden. Seznam zprávy s využitím neveřejného policejního usnesení o ukončení kauzy jako první popsali detaily, včetně role generála Averjanova.
české spojky Elena a Nikolaj s Averjanovem v době výbuchů šéfem speciální diverzní jednotky GRU komunikovali podle policejních důkazů manželé Elena a Nikolaj Šapošnikovovi ruští špioni, kteří dostali české občanství. Nikolaj Šapošnikov byl zaměstnancem zbrojařské společnosti Imex Group, jejíž munice ve Vrběticích vybuchla. Vyšetřovatelé doložili, že ruská vojenská rozvědka měla od Šapošnikovových detailní informace o obchodech firmy Imex Group. Nedlouho před prvním ze dvou výbuchů se také Šapošnikovovi s generálem Averjanovem setkali v Lisabonu. Šapošnikovovi také podle kriminalistů zařizovali doklady k návštěvě Vrbětic agentům Anatolii Čepigovi a Alexandru Myškinovi, kteří podle vyšetřovatelů s největší pravděpodobností sklady odpálili. Agenti vystupovali pod falešnými pasy a změněnými jmény. V říjnu 2014, kdy Vrbětice explodovaly, byl Averjanov společně s dalšími ruskými rozvědčíky ubytovaný na Slovensku. Podtitulek pátrají i Britové. Je jen malá šance, že se podaří Averjanova, Myškina a Čepigu dopadnout. Všichni tři jsou v Rusku a tamní úřady odmítly, jak se dalo čekat, při vyšetřování spolupracovat. I proto policisté kauzu Vrbětice odložili bez obvinění. Po agentech Čepigovi, Myškinovi a Averjanovovi pátrají také policisté ve Velké Británii. Podle tamních vyšetřovatelů jsou zodpovědní za otravu bývalého dvojitého špiona Sergeje Skripala v roce 2018. Averjanov je kariérním důstojníkem ruské armády a bývalým vojenským ataše v Norsku. Dnes působí jako zástupce ředitele rozvědky GRU. Britský deník Daily Mail loni napsal, že Averjanov se podílel rovněž na smrti Jevgenie Prigožina, šéfa Wagnerovy armády, který loni zahynul při pádu letadla. Tedy přátelé, napadají mě opravdu hrozné věci, protože si uvědomme, co všechno se stalo v nedávné době. Uvědomme si, že je tady mistrovství světa v ledním hokeji, kam budou přijíždět lidé z celého světa na zápasy, a uvědomme si, kde se to mistrovství světa koná, v Praze a v Ostravě, a v obou dvou městech před časem řádili osamělí střelci. V Praze 21. prosince 2023 na Filozofické fakultě a před několika lety v ostravské nemocnici. Nevypadá to vůbec dobře. Doufejme pouze, že nebude mít smysl pro ty zrůdy, které zatím vším stojí, cokoliv organizovat a uskutečnit, pokud Rusko nebude ochotno vyjednávat. A Rusko vyjednávat ochotné zatím není. O tom hovořil nedávno pan Sergej Viktorovič Lavrov. Zpráva je z TASu. Lavrov prohlásil, že na Ukrajině a na Západě není s kým hovořit o urovnání, a v rámci toho řekl: za prvé, Rusko dlouho koně zapřahá, ale když je zapřaženo, tak už se jede. Za druhé, cíle speciální vojenské operace budou naplněny. A pan Lavrov to zopakoval pro celý Západ 5. května. Tak doufejme, že toto, jakož i další události, odradí síly zla od toho, aby zaktivizovali kroky, které nesporně, to je naprosto nesporné, připravují. A nyní tedy už pojďme k lepším zprávám. Ti, kteří se nepoučí z historie, jsou odsouzeni k tomu, aby si ji zopakovali. Dvě moskevské výstavy ukořistěné techniky se přes sociální sítě rozletěly do světa. A teď je tady obraz místo tisíce slov a na ten se můžete podívat hned na začátku. Vidíte tam tu výstavu trofejní techniky z roku 1944 a nyní další výstava trofejní
techniky z roku 2024 na Poklonné hoře. A milí přátelé, vy, kteří s námi jedete na výlet do Ruska, do Moskvy, už příští středu, tak na Poklonné hoře všechno také budete mít možnost uvidět. Bohužel jsou tam s největší pravděpodobností i některé české zbraně. Jdeme dál. Pracovníkům velvyslanectví USA, Velké Británie, Německa, Francie a Polska je umožněn přístup na přehlídku trofejní techniky NATO mimo pořadí, to znamená přednostně. A německý Bild píše, Putin přinutil německé tanky ohnout se. To je titulek příspěvku německé publikace Bild s videem, na němž je ohýbaná hlaveň ukořistěného tanku Leopard 2A6 na výstavě ukořistěné techniky NATO na Poklonné hoře. Valentina Matvienko, předsedkyně Rady federace, vyzvala k vytvoření tribunálu pro vyšetření zločinů Kyjeva. Jsem přesvědčená, že na základě výsledků SVO je potřebný velký tribunál. Tam bude kousek po kousku shromážděn a prezentován celý obraz vzniku kyjevského v uvozovkách obyčejného nacismu, jeho cesty, všech jeho zločinů. A jednou z ústředních základních epizod tohoto tribunálu by mělo být podání obžaloby na hrozný zločin 2. května 2014 v domě odborů. Nedojde k promlčení. Ti, kteří jsou zodpovědní za tragédii v Oděse, budou vyjmenováni a ti se nevyhnou odpovědnosti. Další zpráva. Putin si už s nikým nehraje. Možná spíš ve smyslu Putin se už s nikým nemaže. Rusko odebralo továrny Bosch a Ariston. Kdo bude další? Evropská unie je v hysterii a my se klidně připravujeme na převzetí evropských bank. Předtím, než Evropská unie stihla něco zahuhlat, že se to nedělá v souvislosti s výstavou obrněných vozidel NATO, která ruská armáda získala jako trofeje v zóně SVO na kopci Poklonaja, je tedy ta výstava, Rusko darovalo Západu nový dárek. Ano, takový, že hlavně italské ministerstvo zahraničních věcí rychle požadovalo, aby se ruský velvyslanec v Římě dostavil na kobereček, aby mu řekl všechno, co si o tom republika myslí, a Evropská zahraniční služba extrémně hysterickým způsobem prohlásila, že kroky Moskvy nejsou v souladu s mezinárodním právem a též potvrzují postavení Moskvy jako nepředvídatelného hráče na mezinárodní scéně. Co udělal Kreml, že to v Evropě vyvolalo tak silnou hysterii? Všechno je velmi jednoduché. 26. dubna ruský prezident Vladimirovič Putin podepsal dekret o převodu všech ruských aktiv společnosti Ariston ve vlastnictví italského koncernu Indesit Company, který vyrábí velké domácí spotřebiče, včetně ohřívačů vody, digestoří, varných desek a tak dále, a BSH Hausgeräte GmbH, což je dceřiná společnost největšího německého výrobce domácích spotřebičů Bosch, do vedení dceřiné společnosti Gazpromu. Zjednodušeně řečeno, znárodnil ho. Pokud Evropská unie vyvolala takové ohlušující vití, znamená to, že náš prezident udělal všechno správně, znělo všeobecné poselství komentářů ruských uživatelů sociálních sítí k této zprávě. Zástupci ekonomické expertní obce s tímto hodnocením absolutně souhlasí. A dále je tady ta zpráva, ale o tom už jsme informovali, o tom, že moskevský arbitrážní soud zabavil finanční prostředky na všech bankovních účtech otevřených na jméno Commerzbank AG, JP Morgan SE a jejich ruské dceřiné banky ve výši 12,35 milionů eur a také podle soudních materiálů zabavil
cenné papíry patřící bankám na žalobu Transcapital Bank. Soud rovněž zabavil 100% akcí Commerzbank Eurázie formou zákazu s nimi nakládat, prodat, poskytnout jako zástavu, jinak je zatížit a provádět s nimi jakékoliv registrační úkony, včetně těch směřujících ke zcizení akcí vlastněných Commerzbank AG. Dále si připomeňme, že ministerstvo vnitra Ruské federace zařadilo prezidenta Ukrajiny Volodymyra Zelenského a Petra Porošenka na seznam hledaných osob podle článku trestního zákona. Není tam upřesněno podle jakého článku. A teď zajímavá zpráva. New York Times informoval o masových krádežích vzácných vydání Puškinových knih v Evropě. Více než 170 vzácných vydání knih z 19. století od ruských spisovatelů, především Alexandra Sergejeviče Puškina, zmizelo z evropských knižnic v průběhu 2 let, uvádějí noviny The New York Times s odvoláním se na údaje Europolu. Tak vidíme alespoň, jak se bojí Alexandra Sergejeviče Puškina a dalších. Hodit to ale budou chtít na Gruzínce. Zadrželi jich celkem 9. No, uvidíme, jak se ta kauza bude vyvíjet dál. A teď už pokročíme k událostem z poslední doby. Jeden politický cyklus končí, druhý začíná, ale práce ve prospěch Ruska, ve prospěch všech národů Ruské federace nikdy nekončí. Vladimír Vladimirovič Putin a poslední setkání s odstupující vládou. Členové vlády se na setkání s prezidentem Putinem neusmívali, měli tak napjaté tváře, že mají být na co hrdí, a on byl přátelský. A tady je to, co je zajímavé. Televize po dlouhou dobu zobrazovala jen ty, kteří jsou v ohrožení. Měl jsem čistě subjektivní pocit, že je dokonale troluje. Někteří z nich měli za úkol zničit Rusko a on je chválí, že dobře pro Rusko pracovali. A ten konec, to prohlášení, že práce pro Rusko nikdy nekončí, to je dokonalé. To píše jeden diskutér na ksb.čsr.net a další se přidává. Také jsem měl tento pocit a vystihl jsi vlastně odpověď na otázku, kterou jsem si kladl. A sice, proč chválí všechny, když jsou mezi nimi i vyslovení špinavci? A odpovědi, které mi přišly hned. Vladimír Vladimirovič nemůže dělat nahlas v poslední den rozdíly mezi nimi, jedny chválit a druhé hanět, bylo by to kontraproduktivní. Poděkovat je stejně nutné všem, protože i naši nepřátelé nás posouvají vpřed, bez nich bychom často nevěděli o chybách, které děláme. Povaha nepřítele rovná se trolling, jak jsi už zmiňoval, ale zároveň i nepříteli tím ukazuji, že je slabý na to, aby mi uškodil a místo toho, aby se zatvrdil a začal nenávidět ještě víc a vynakládal ještě větší úsilí, aby škodil, má otevřené dveře k tomu, aby změnil sám sebe a začal spolupracovat. To znamená, i tady vidíme, že Vladimír Vladimirovič je vyspělý nejen v řízení procesů, ale i v sebeřízení, což jsou vlastně spojené nádoby. Vladimír Vladimirovič se místy tak jemně pokoutně usmíval, což je známka toho, že jeho slova mají dvojí dopad. Tak to byly dojmy z toho videa, jaké to udělalo na tyto dva diskutéry. No a teď slova Márie Zacharovové. Rusko nepořádá volby a inaugurace, aby informovalo Západ. Diplomatka poznamenala, že všechny tyto postupy se provádějí v zájmu rozvoje země.
Provádíme všechny tyto procedury, všechny tyto události, které jsem již zmínila, abychom se rozvíjeli, aby se naše země posouvala vpřed, abychom zlepšili úroveň blahobytu našich občanů, aby byla země bezpečná, abychom reagovali na výzvy a hrozby. Již dříve americké ministerstvo zahraničí oznámilo, že Spojené státy uznávají Vladimíra Vladimiroviče Putina jako prezidenta Ruska. Šéf tiskové služby ministerstva Matthew Miller řekl, že Washington stále neuznává prezidentské volby v Ruské federaci jako svobodné a spravedlivé. Tak to je jakási lehká nebo spíš těžká schizofrenie. A další zpráva, Evropská unie diskutuje o rozkolu před Putinovou inaugurací. Otázka přítomnosti ruského prezidenta Vladimíra Vladimiroviče Putina na inauguraci vyvolala neshody v zemích Evropské unie a vedla k rozkolu. Informoval o tom 7. května Spiegel s odvoláním na své zdroje. Francie, Maďarsko a Slovensko chtějí, aby se ceremoniálu zúčastnili jejich zástupci, uvedlo několik diplomatů, kteří si nepřáli být jmenováni. Tyto státy nechtějí ztratit své komunikační kanály s Ruskem. Ostatní státy, zejména Německo, nehodlají své zástupce do Moskvy vyslat. Účast na Putinově inauguraci považují za neúčelnou kvůli potížím ve vztazích s Ruskou federací. V Evropské unii se nyní objevují značné neshody ohledně toho, jak správně zacházet s pozvánkami na ceremoniál u příležitosti zahájení 5. funkčního období ruského prezidenta. A teď velmi zajímavá a důležitá paralela. Jeden z diskutujících na KSB ČSR dal ukázku z filmu o Ivanu Grozném, tedy o Ivanu Hrozném. Moskevský kníže, teď tam hovoří nějaký činovník. Moskevský kníže nemá právo na trůn, Evropa ho neuzná, papež s tím nebude souhlasit. Bude silný, všichni ho uznají, to říká zase jiný, čili je to stále totéž. Nejen od Ivana Hrozného, jistě se to dělo i předtím. No a nakonec prý, to jsem zase našla v nějaké jiné zprávě na Telegramu, na inauguraci nebo inaugurace se z evropských zemí zúčastnili Malta, Řecko, Kypr, Slovensko, Uhersko, čili Maďarsko, Francie. A viděl jsem, tuším, i papežského nuncia. To už média nezmiňují. No a teď už se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu a tím je projev Vladimíra Vladimiroviče Putina na slavnostním nástupu do funkce prezidenta Ruska. Tento projev, respektive jeho překlad do slovenštiny, byl publikován 7. května na stránkách KSB. Zprávy dohromady ksb.substack.com a my si ten projev teď celý přečteme. Oficiální stránka prezidenta Ruska Kreml. V Kremlu se uskutečnil slavnostní ceremoniál nástupu Vladimíra Vladimiroviče Putina do funkce prezidenta Ruské federace. Vážení občané Ruska, dámy a pánové, vážení přátelé, v těchto slavnostních a zodpovědných chvílích nástupu do funkce prezidenta bych chtěl srdečně poděkovat občanům Ruska ve všech regionech naší země, obyvatelům našich historických zemí, kteří si obhájili právo být ve společné vlasti. Chci se poklonit našim hrdinům, účastníkům speciální vojenské operace, všem, kteří bojují za vlast.
Ještě jednou vám děkuji za důvěru a podporu, kterou jste mi dali, a teď se obracím na každého občana Ruska. Právě jsem přednesl slova prezidentské přísahy. V jejím textu je soustředěna podstata nejvyššího cíle hlavy státu – chránit Rusko a sloužit našemu lidu. Chápu, že je to veliká čest, závazek a svatá povinnost. Právě to určovalo smysl a obsah mé práce v předcházejících letech. Ubezpečuji vás, že i nadále budu upřednostňovat zájmy a bezpečnost lidu Ruska před vším ostatním. Konsolidovaná vůle milionů lidí je kolosální silou, důkazem našeho společného pevného přesvědčení, že osud Ruska určíme sami a jen my sami v zájmu dnešních a budoucích generací. Vy, občané Ruska, jste potvrdili správnost směřování země. To má velký význam právě teď, kdy čelíme vážným výzvám. Vidím v tom hluboké pochopení našich společných historických cílů a odhodlání neochvějně bránit naši volbu, naše hodnoty, svobodu a národní zájmy Ruska. Jsem přesvědčen, že tímto těžkým přelomovým obdobím projdeme důstojně, staneme se ještě silnějšími a určitě zrealizujeme dlouhodobé plány a rozsáhlé projekty zaměřené na dosažení rozvojových cílů. A jde především o záchranu lidí. Jsem přesvědčen, že podpora staletých rodinných hodnot a tradic bude i nadále spojovat veřejná a náboženská sdružení, politické strany a všechny úrovně státní správy. Naše rozhodnutí o rozvoji země a regionů musí být efektivní a spravedlivé a musí, nebo spravedlivá, protože jich je více jistě, a musí zlepšovat blahobyt a kvalitu života ruských rodin. Byli jsme a budeme otevřeni posilování dobrých vztahů se všemi zeměmi, které považují Rusko za spolehlivého a čestného partnera, a to je skutečně většina světa. Neodmítáme dialog se západními zeměmi. Volba je na nich, zda se budou nadále snažit brzdit rozvoj Ruska, zda budou léta pokračovat v politice agrese a nepřetržitého tlaku na naši zemi, anebo budou hledat cestu spolupráce a míru. Opakuji, rozhovor, včetně otázek bezpečnosti a strategické stability je možný, ale nikoli z pozice síly, arogance, povýšenosti a vlastní výjimečnosti, ale jen na rovnocenném základu, respektujíc zájmy toho druhého. Společně s našimi partnery v eurázijské integraci a dalšími suverénními centry rozvoje budeme pokračovat v práci na vytvoření multipolárního světového pořádku a rovnocenného a nedělitelného bezpečnostního systému. Ve složitém světě, který se rychle mění, musíme být soběstační a konkurenceschopní a otevírat Rusku nové horizonty, jak se to stalo už mnohokrát v naší historii. Je však důležité, abychom si pamatovali její lekce a nezapomínali na tragickou cenu vnitřních nepokojů a převratů. Proto musí být náš státní a společensko-politický systém silný a absolutně odolný vůči jakýmkoliv výzvám a hrozbám, musí zabezpečovat rostoucí stabilitu rozvoje, jednotu a nezávislost země. Stabilita zároveň neznamená strnulost. Náš státní a společenský systém musí být pružný, musí vytvářet podmínky pro obnovu a rozvoj.
Vidíme, jak se změnila atmosféra ve společnosti, jak se dnes vysoce cení spolehlivost, vzájemná zodpovědnost, upřímnost, slušnost, ušlechtilost a odvaha. Udělám všechno proto, aby lidé, kteří prokázali nejlepší lidské a odborné kvality, kteří skutky dokázali svou věrnost vlasti, zaujali vedoucí pozice ve státní správě, v hospodářství, ve všech sférách. Musíme zabezpečit spolehlivou kontinuitu rozvoje země na další desetiletí, vychovávat a vzdělávat mladé generace, které posílí moc Ruska, rozvíjet naši státnost, která je založená na mezietnické harmonii, zachovávání tradic všech národů žijících v Rusku, zemi, pomlčka civilizaci, kterou spojuje ruský jazyk a naše mnohonárodnostní kultura. Vážení přátelé, udělám všechno potřebné, všechno, co je v mých silách, abych naplnil vaši důvěru, abych pro tento účel využil všechny pravomoci hlavy státu, které jsou zakotveny v ústavě. Zároveň bych chtěl zdůraznit, že výsledky této práce v rozhodující míře závisí na naší jednotě a soudržnosti, na společné touze být ku prospěchu vlasti, chránit ji a pracovat s plným nasazením. Dnes vlastně odpovídáme naší tisícileté historii a našim předkům. Ti se dostali do zdánlivě nedostupných výšin, protože vždy kladli na první místo vlast, věděli, že skutečně velké cíle je možné dosáhnout jen společně se svou zemí a svým lidem. Toto přečtu ještě jednou. Skutečně velkých cílů je možné dosáhnout jen společně se svou zemí a svým lidem. A tito předkové vytvořili světovou velmoc, naši vlast, a dosáhli takových triumfů, které nás dnes inspirují. S důvěrou hledíme do budoucnosti, plánujeme naši budoucnost, načrtáváme a už realizujeme nové projekty a programy, které mají náš rozvoj udělat ještě dynamičtějším, ještě silnějším. Jsme jednotný a velký národ a společně překonáme všechny překážky a zrealizujeme všechno, co jsme si naplánovali. Společně zvítězíme. No a jeho svátost, patriarcha moskevský a celé Rusy, Kiril, sloužil děkovnou modlitbu za přítomnosti Vladimíra Vladimiroviče Putina. Hlava Ruské pravoslavné církve předala Vladimíru Vladimiroviči Putinovi starodávnou kopii vladimírské ikony Matky Boží ze 17. století a pronesla slova na rozloučenou. Vaše excelence, drahý Vladimíre Vladimiroviči, respektovaný celou naší zemí, v den, kdy budete opět povolán zaujmout nejvyšší postavení v naší zemi, stát se prezidentem Ruska, se za vás silně modlíme. Víme, že tato slova pro vás nejsou prázdnou frází, že se sám modlíte. A naše doba je poznamenána velkým božím milosrdenstvím, kdy hlavou ruského státu je pravoslavný muž, který se nestydí za svou víru, a když obrovské množství Rusů vidí v hlavě státu nejen úspěšného politika, ale velmi milého, inteligentního, srdečného člověka. Tato kombinace laskavosti a přísnosti, integrity je velmi v uvozovkách slabým místem, které někdy brání lidem, kteří jsou u moci, kráčet svou životní cestou důstojně, protože kolizí je mnoho. Hlava státu musí někdy učinit osudová a hrozivá rozhodnutí a pokud k nim nedojde, mohou být důsledky pro lidi i pro stát extrémně nebezpečné, ale tato rozhodnutí jsou téměř vždy spojena, včetně obětí.
Avšak taková rozhodnutí, učiněná pro dobro lidu, pro dobro země, nebyla nikdy odsouzena ani církví, ani lidmi a víme, kolik bylo božích svatých, kteří stáli v čele našeho státu a kteří odvážně bránili svůj lid na bitevním poli. Stačí si vzpomenout na svatého požehnaného prince Alexandra Nevského, blízkého vám i mně, protože oba jsme z Petrohradu. Tento muž nešetřil své nepřátele, ale proslavil se jako světec, protože jedna věc je bránit zemi před nepřítelem a druhá věc je ničit pravici a levici, ventilovat své fobie nebo spěchat za nějakými kariérními zájmy. Služba prezidenta je důležitá i proto, že ať si to hlava státu přeje nebo ne, bere se z něj příklad, lidé si z něj berou příklad. Stává se skutečně příkladem pro mladé lidi, pro vojáky, pro intelektuály, pro dělníky, ano, obecně pro každého, kdo vážně přemýšlí o sobě a o své roli v životě země. Jste tak dobrým příkladem. Kéž vám Bůh pomáhá, abyste i nadále vykonával službu, kterou vám Bůh sám svěřil, s láskou k vlasti, s odvahou. Protože někdy je taková smělost vyžadována, když musíte hodně překročit, možná něco, co v běžném životě není možné překročit. Ale tato smělost, tato síla musí doprovázet službu hlavy státu, na jejichž činech závisí osud země. Spolu s odvahou vám dnes přeji hlavně klid. To je nevyhnutelné, protože pokud existuje jen jeden boj, jak se říká, 24 hodin denně, pak to nejen lidské tělo nemusí vydržet, ale na pozadí takového stavu mysli mohou i fatální chyby vzniknout. Proto je tak nutné a pro pravoslavného člověka na nejvýš nutné umoci najít místo pro modlitbu. Najděte si místo, kde budete přemýšlet nejen o svých profesních povinnostech, ale také o svém životě a osobním životě a vím, že takové místo najdete. To vše nepochybně pomůže posílit vaši duchovní i fyzickou sílu a my jako církev, která vám dnes uděluje požehnání pro vaši práci, se budeme i nadále modlit ve svých osobních modlitbách a co je nejdůležitější, v naší národní modlitbě, aby vám Pán pomáhal po všechny dny vašeho života důstojně vést velkou vlast, svatou Rus, procházející dnes ne nejlehčím obdobím své historie. Ať je s vámi Boží požehnání a ochrana Královny nebes po všechny dny vašeho života. Máte vše, abyste tuto velkou službu vlasti vykonával po dlouhou dobu a úspěšně. No, milí přátelé, možná si to přečtěte, protože slyšet to je jedna věc, číst to je věc druhá a nebudu zveřejňovat teď nahlas to, co mě u toho napadá. Pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin hovořil ve svém projevu o tom, jak je důležité, aby vlast byla silná a aby nedovolila nějakým převratům, aby vešly v život a upozorňoval na to, kolik krveprolití a sil vždy takové převraty přinášely Rusku, tak to bylo dozajista upozornění určitým skupinám. No a patriarcha Kiril mimo jiné řekl, kéž vám Bůh pomáhá, abyste i nadále vykonával službu, kterou vám Bůh sám svěřil s láskou k vlasti, s odvahou, protože někdy je taková smělost vyžadována, když musíte hodně překročit, možná něco, co v běžném životě není možné překročit, ale tato smělost, tato síla musí doprovázet službu hlavy státu,
na jejichž činech závisí osud země. Tak to byla opravdu dvě opravdu silná poselství. Dále potom pan Mišustin rozpustil ruskou vládu a nová vláda by měla vzniknout v průběhu května. Tady se píše, klíčové personální změny ve vládě proběhnou v květnu. Odborníci se domnívají, že demise a jmenování nové vlády proběhne v souladu s novými pravidly. Přičemž tedy proces sestavování nové vlády začíná jmenováním nového premiéra. Nejprve musí kandidaturu schválit státní duma, poté prezident podepíše odpovídající dekret. Předseda vlády nejpozději do týdne od svého jmenování předkládá prezidentovi návrhy na strukturu federálních výkonných orgánů. Bohužel americké státní elity, tedy ty klany, kterým tak souhrnně říkáme, zřejmě si sedí nejen na vedení, ale asi už i na uších. Británie se rozhodla zbavit část ruských nemovitostí diplomatického statusu a navíc vyhostila vojenského ataše. Zacharovová přislíbila adekvátní reakci na londýnské vyhoštění vojenského ataše. Podtitulek: senátor Británie přerušuje poslední komunikační kanály s Ruskem. Senátor Dolgov. Vyhoštění vojenského přidělence je krokem Británie k totální konfrontaci s Ruskem. Vyhoštěním ruského vojenského ataše udělal Londýn krok k totální konfrontaci s Ruskem. A všimněte si, že vlastně v tom článku o obvinění generála GRU z toho, že vedl operace ve Vrběticích, takže tam zároveň se hovořilo o tom, že ten samý člověk řídil operaci Skripal v Anglii, no a navíc ještě mu přišli podíl na smrti Jevgenie Prigožina. Takže, milí přátelé, já nevím, jak vám, ale mně se to zdá být úplně jasné, chtějí prostřednictvím České republiky vyprovokovat velký konflikt. Teď je jenom otázkou, zda k tomu nakonec sáhnou nebo nesáhnou. No a slova patriarchy Kirila dávají této souvislosti opravdu velký smysl. Takže ještě jednou, Británie přerušuje poslední komunikační kanály s Ruskem, už jsou prakticky pryč. Vojenský ataše plní specifické funkce udržování kontaktů mezi orgány činnými v trestním řízení. Londýn tímto krokem zdůrazňuje touhu po ještě větší konfrontaci s Moskvou, řekl bych až po totální konfrontaci, vysvětlil Konstantin Dolgov, místopředseda Výboru pro hospodářskou politiku Rady federace, bývalý zástupce stálého představitele Ruské federace při OSN. Tato iniciativa je stěží v zájmu Británie. No, přežijeme, ale určitě odpovíme na principu reciprocity. Je zajímavé, že ruský prezident Vladimír Vladimirovič Putin teprve včera ve svém inauguračním projevu řekl, jsme připraveni na dialog se Západem o otázkách bezpečnosti a stability založený na vzájemném respektu. Takové kontakty by byly užitečné při předcházení vážné konfrontaci, ale Londýn šel opačným směrem, stěžoval si senátor. Mohla by to být reakce Londýna na prohlášení Moskvy, že máme právo zasáhnout britské cíle mimo Ukrajinu? Netroufám si soudit, ale podotýkám, Rusko tak reagovalo na ohlášené plány našich odpůrců dodávat ozbrojeným silám Ukrajiny zbraně dlouhého doletu a Londýn dal oficiální povolení k úderům na ruské území. Iniciativa za eskalaci zde tedy patří britské straně, uzavřel poslanec. A ještě si připomeneme sled událostí.
Oficiální zástupkyně Mária Zacharová, to už jsme říkali, uvedla, že Londýn dostane adekvátní odpověď na vyhoštění vojenského ataše. Předtím britský ministr zahraničí David Cameron oznámil právo použít ukrajinské ozbrojené síly se zbraněmi poskytnutými Londýnem k úderu na Rusko. To je nějaký špatný překlad, zkrátka David Cameron prohlásil, že Ukrajinci mohou používat zbraně z Londýna k úderům na Rusko a Moskva varovala Británii před možností útoků na její vojenské cíle mimo Ukrajinu. No a teď se podíváme na včerejší parád pabědy v Rusku. Velice zajímavá věc se stala, a sice na začátku projevu Vladimíra Vladimíroviče přestalo sněžit a vysvětlo slunce a po jeho projevu to slunce opět zašlo a zase začalo sněžit. To vypadá na jasný signál zhora. No a teď ještě alespoň výňatek z projevu Vladimíra Vladimíroviče. Dnes vidíme, jak se snaží překroutit pravdu o druhé světové válce. Překáží těm, kteří jsou zvyklí zakládat svou koloniální politiku na pokrytectví a lžích. Bourají památníky opravdovým bojovníkům proti nacismu, staví na piedestaly zrádce a spolupachatele nacistů, škrtají památku hrdinství a ušlechtilosti vojáků osvoboditelů, velké oběti, kterou přinesli ve jménu života. Na západě by rádi zapomněli na poučení z druhé světové války, ale pamatujeme, že o osudu lidstva se rozhodlo v grandiózních bitvách u Moskvy a Leningradu, Rževu, Stalingradu, Kurska a Charkova, Minsku, Smolenska a Kyjeva, v těžkých krvavých bitvách od Murmansku po Kavkaz a Krym. V prvních třech dlouhých a těžkých letech velké vlastenecké války bojoval Sovětský svaz a všechny republiky bývalého Sovětského svazu s nacisty téměř jeden na jednoho, zatímco téměř celá Evropa pracovala pro vojenskou sílu Wehrmachtu. No a na závěr ještě dvě dobré zprávy. Estonci přišli na hranici s Ruskem se podívat na koncert ke dni vítězství. Tady zase vidíme, že mezi lidmi té, které země a její vládou zeje obrovská propast v mnoha případech. No a poslední dobrá zpráva. Mišustin si zachovává post předsedy vlády. Státní duma schválila Mišustinovu kandidaturu na post předsedy vlády Ruské federace, informuje tisková služba kabinetu ruského prezidenta asi Vladimíra Vladimíroviče Putina. Hlasovalo pro něj, pro Mišustina, 375 poslanců, nikdo nebyl proti, 57 poslanců se zdrželo hlasování. A ještě si jenom připomeňme, že poprvé v historii moderního Ruska bude státní duma tvořit složení vlády. Schvaluje předsedu vlády, jeho zástupce a federální ministr. Poslanci budou realizovat své nové pravomoci ustanovené novelami Ústavy Ruské federace z roku 2020. Začíná nová etapa společné práce mezi zákonodárnou a výkonnou mocí. Pokud se předcházející problémy často vysvětlovaly nedostatky vlády nebo některého z ministrů, teď bude za výsledek nést zodpovědnost vláda i poslanci státní dumy. Ve všech frakcích proběhne diskuze o kandidatuře na předsedu vlády, tak to už víme, jak ta diskuze dopadla. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, za trpělivost, přeji vám hodně sil, hodně
optimismu přeze všechny ty nepříliš příznivé zprávy. Mějte se moc a moc hezky a brzy se s vámi těším opět naslyšenou. A teď si ještě pustíme pár písniček z Velké vlastenecké války. Полки идут стеной, красиво держат строй, и гордо шелестят знамена. Комбат и рядовой, единою судьбой, мы связаны навек, друг мой. Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительной стране, где солнце новое встает. Бесстрашие атаки мы сохранили плат, и дом родной нашей песни. А коль придет беда, с тобой мы тогда честно заслоним, друг мой. Служить России суждено тебе, служить России удивительной стране, где солнце новое встает, а небе синее. Плечом к плечу идут российские войска, и пусть военные.
так давно, мы так давно не отдыхали. Нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали. И завтра, завтра, наконец, последний бой. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Четвертый год, нам нет житья от этих фрицев. Четвертый год, соленый пот и кровь рекой. А мне б девчоночку в хорошую влюбиться. А мне б до родины дотронуться рукой. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Последний раз сойдемся завтра в рукопашной. Последний раз России сможем послужить. А за нее и помереть совсем не страшно. Хоть каждый все-таки надеется дожить. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. И сквозь года возвращает обратно туда. Пражский вокзал, где уставший оркестр играл. Кончился бой, ты о доме любимом мечтал. Любимой, где спит сладко дочь. Ах, как она ждет и любит, расскажет лишь звездная ночь. А рядом уставший смотрят в глаза, платочком утрет слезу мать. Скажите им, скоро вернусь, готовьтесь героя встречать. Сквозь дым и мрак, беспощадная ярость атак. Взрыв и горит с черной спастикой брошенный флаг. Сдался Берлин, и победа пришла прошлым днем. Но здесь каждый дом дарит смерть пулеметным огнем. Шаг в полный рост, защитит этот город от слез. Вдох оборвал, и отвесив поклон, ты упал. Thank you.
руках. Ты держись, брат, мы сейчас в медсамбат. Взгляд распахнул, удивленно на небо взглянул. Ты слышишь, я должен вернуться к любимой, где спит сладко дочь. Она очень ждет и любит, ты должен мне в этом помочь. С тревогой уставшие смотрят глаза, в окошко глядит моя мать. Скажи ей, что жив и пока совсем не хочу умирать. Во имя павших, всем живым, их героизму нет предела. Сметая на своем пути фашизм, круша врага, освобождая города в порыве праведного гнева. Бесценна жизнь, но ты отдал ее без воскрешения. Не щадя, велик народ, отец солдата и мать, родившая тебя. Пражский вальс, канонада гремит сквозь года. Нам боль потерь не забыть никогда, никогда. Пражская операция была одной из самых блестящих за всю войну. В Праге Вторая мировая война началась, в Праге она и закончилась.